Takže zdravím všechno, vidíte opět zpátky u Happy Room. Mimochodem opět díky za veškerý like. U minulé epizody jsem rád, že vás stále hra baví, protože mě tak... Já nevím, co na téhle hře je tak strašně uspokojivýho, asi ten fakt, že... Já to nebudu radši rozvíjet, já nechci říkat nic hroznýho. Každopádně, budeme zase opět stavit všechno úplně od začátku, takže žádný jiný věci tady nebudeme mít, všechno odděláme. Moje otázka je teď, kolik potřebujeme damage na to, aby jsme mohli hecnout minulý gol. Mám pocit, že hodně, když se podíváte, ta žlutá čárka je tady, takže já to nechci dále zdržovat, půjdeme zpátky do akce Steak, co to je, co to dělá, aspoň doufám, že to takhle vyslovuje. Takže já to můžu tady jenom na zdi. Dobře, to jsou asi nějaký píchadla, typuju. Že bychom to tady tak nějak nakombili. Myslíte, že to je špatný nápad? Ne, není to samozřejmě, sakra, kdy já jsem měl špatný nápady, že? Kdy já jsem měl špatný nápady? Tak jenom to vyzkoušíme, já... laser, tohle vypadá hodně zajímavě. Dáme tady hodně laserů, myslíte, že ty lasery jsou dobrý, samozřejmě, že jsou dobrý, jsou geniální. Co jiného, tady můžeme dát ještě acid, to bychom taky mohli. A to asi tím pádem tady končí. Dobře, takže teď, fokus, musíme tady zkusit zrealizovat. Piraně! Ježíš, tohle je geniální! Ježíš, tohle je geniální! Proč proboha tady tohle nebylo dřív? Ježíš, já tak strašně. OK, ještě předtím, než cokoliv uděláme, já musím získat nějaké informace. Takže sem dáme první teleport, takhle skočí a spadne sem nahoru. Já dám jenom teďka play. Mě zajímá, co se stane. On tam. Aha! OK! Dobře, mám pocit, že. Ježíš, Maria, co to proboha je? Podívejte na to! Ty piraně jako tady ukusují postupně. Ježíš, to je hrozný. A tady tohle taky geniální, jako to nabodne. Já si myslím, že nedali jsme vůbec žádný damage, ale to nevadí, dobrá. To ani nebylo v plánu, abychom tady dali nějaký extra velký damage. Musíme tady dát nějaký bloky. Mini laser. Co to asi bude dělat? A to by mě celkem dost zajímalo. Počkat, a jaký je v tom rozdíl? Aha, jo, takhle. Dobře, to asi teďka nepotřebujeme moc momentálně, ale rozhodně vím, které věci teďka tady budeme chtít. Zero gravity? Co? A co to dělá přesně? Počkat, já jenom to chci zkusit. Já potřebuji zjistit, co to všechno dělá. Jo, takhle, takže teďka ono to drží jako gravitaci ve svém okolí? Já to asi ani já nemůžu teďka poznat, že? Wow, aha. Ježíš, jako to vždycky napodne. A potom zpátky. Pojď! To je ono! To je voda, podívejte na to, to je strašně pěkný kombo tady tohle. To se mi hodně líbí. Dobrá, takže tady tohle se zkusíme držet pro teď. Dáme tady ještě mimochodem mini laser. Otázka, jak ho tady dáme. Jo, já už vím. Budeme muset bohužel to tady nějak nakombinovat s tím, že to bude pod tým. Dáme tu mejsku asi někam sem. Budeme jich tady muset dát těch mejsek trochu víc. Dáme tady ještě takhle pár, aby se to zaručeně zachytilo z nějaký strany. A teď půjdeme pro ten mini laser. Ten mini laser určitě bude skvělý. Tady tohle odděláme. Mini laser napojíme odsaď až posaď. Myslím, že to bude stačit. Já nevím, doufám, že jo. Doufám, že to bude fungovat. Tesla. Ty jo. Dobrá, počkat, tak tady to musíme trošičku upravit, tohle vypadá velice zajímavě. No tady je i Teslu, já bych toho chtěl prostě teďka vyzkoušet co nejvíc, mě by tak strašně zajímalo, co tady tohle bude konkrétně dělat, jako asi to bude dávat damage, to já si uvědomuju, ale jakým zázivným a zábavným způsobem to ten damage dá, to nikdo neví samozřejmě. Vleze se tady ještě jeden laser? Ne, nevleze, a co jiného by jsem tady ještě mohl dát? Vleze tady ještě jeden steak? Jo, vleze, super, takže ještě do toho, tady dám strašně moc těch grenade, cože? Co pak tady tohle je? Myslíš, že to bude dobrý? Myslíš, že tady tohle se mi vyplatí? Jo, samozřejmě se to vyplatí. Budu předpokládat, že to je geniální nápad. Můžu tady dát, ty ice guny bych tady nějaký mohl dát, že? Dáme tady, zkusíme tady takhle naskládat na sebe. Uvidíme, jestli to udělá něco zábavného, něco, co tady něco by mohl ubrat. A ještě nějaký mini bagany by to chtělo, že? Akorát ty se tady bohužel teďka nevlezou. Nevlezou se tady bohužel. To nevadí. Hele, tak jo, ještě tady rozhodně ty minigany by se. Pár určitě bych tady mohl narvat. Ještě někde. Jo, ještě tady, tyjo, tady všude je ještě prostor. Na naše. Jak se to jmenuje? Ice Gunna se to jmenuje, samozřejmě. Dobrá, hele, já mám pocit, že už jsme tady hotoví. Nejsme tady samozřejmě hotoví. Co si zakra myslíte? To jsem vlastně ještě tam na sporek. Dobře, já to samozřejmě neodmítám. No my tady úplně všude tady dáme nějaký pořádný mini, ale opravdu všude, kde to jde, tak bych to narval tady. Chci velké, chci exploze. Chci spoustu explozí. Chci, aby tohle vypadalo jako Michael Bay film. Musíme to narvat úplně všude, kam se to vleze. Každý čtvereček, který tady vidíte, tak musí jít na sobě vidu. Vleze tady ještě něco? To je asi úplně vše. Dobrá, to nevadí. Myslím si, že jsme připraveni, CCA. Jdeme se do toho pustit. To je ono. Wow, podívejte na to. Ježišmarja, ne. Já asi být tu moje high score, ne?
Prosím, ať beatnu moje highscore. Říkejte mi, že beatnu svoje highscore. Ne, já jsem kousíček od toho, abych to beatnul. Pojď, zapadni. Zapadni zpátky. To je ono. To je super. Co teďka? Oh! Pana pichni ho, pořádně ho napichni. Ne, to je všechno. Jo, a podívejte, jak jsem byl blízko, vidíte to? Mně opravdu chyběl kousíček od toho, abych to dal. Ale ty lasery vypadají celkem dost solidně. Myslíte, že to je otázka? Myslíte, že je něco lepší, abych tam dal? Dejme tomu, ne, Zero Gravity určitě tam nechci dávat, ale chtěl by to tady. Co kdybych tady takhle jsem narval ty piraně? Myslíte, že tohle by byl špatný nápad? Kolik by se to tady vlezlo? Hele, já bych to ani moc nemusel tady oddělat, když to tak se dívám. Myslím si, že bychom to tady mohli nějak narvat inteligentně. Nebo ne? A tady tohle ještě musíme dělat. No a teď už se to tam na 100% vleze. Jo, vleze se to tam. Jdeme do toho, dáme to tam. Musíme trochu tady hospodařit s místem. I když. Počkat, to je blbý, protože vleze se tady ještě něco. Mám takový špatný pocit, že se potom se nevlezou ty lasery. Nebo vlezou, ne, nevlezou, OK, tak jo. Trochu to předěláme celé, budeme to muset kompletně celé trošičku posunout. První bych tady měl hlavně postavit ty lasery, nebo respektive úplně všechno, co plánuju do toho dát. Myslím, že Firegana je trochu stupidní, když to máme v vodě, neuhasí ho to. Já mám pocit, že takhle ta hra nefunguje. To mě zajímalo třeba, když dám vyloženě asi třeba do vody, jestli to udělá nějaký lepší, asi ne. To je blbost, ale jako můžu o tom doufat, můžu o tom snít nadále. O ne, to jsem nechtěl dělat, to si děláte ze mě prdel. Ach jo, to nevadí, dobrá, musím tady se trochu přizpůsobit. Dobře, jak to teďka tady dáme? Myslím si, že by bylo dobrý vždycky tady dát takhle ty miny, sakra bych ty miny měl oddělat, že? No, můžeme, tohle bude chvilku trvat, dobrá, já se k vám vrátím, až tady tohle celé dodělám, protože já mám pocit, že tady tohle bude trvat trochu víc času. Ale myslíte, že je to dobrý nápad kombinovat elektriku s vodou? Já si myslím, že je to geniální nápad, já rozhodně tady nemůže se nic zpatnýho stát, rozhodně ne. Dobrá, tak jo, mám pocit, že už jsem udělal finálové úpravy. Počkat, ještě poslední test, jestli tady náhodou můžu dát nějaký extra miny. Myslím si, že min nikdy není dost. To je takový základ téhle hry. Nikdy není dost min. To je první pravidlo, který si musíte vždycky říkat. Mimochodem, je tady něco, co ještě co bych mohl upgradenout. Jak se to vůbec upgradeuje? Jsem na to zapomněl. Jo, tady! Krátká šipka je taková divná. Máme vůbec něco, máme 2 eura. Wow, těžký prachy. Co bychom mohli s tímhle udělat? Steak. 50% víc? Ne, to asi nechci. Co by se mohli? Piraně. 5 víc piraň. To jdeme. Do toho jdeme, to zní dobře. A mini lasery. Takže Tesly, jo, to bychom mohli taky upgradeovat. Mini lasery taky, ty se mi hodně líbí. Tohle znamená, že to můžu dávat i na strop. Takže počkat, to bych teoreticky ještě mohl tady dodělat, že? Jako ono se to nezdá, ale to je celkem dost velký improvement, když tady tohle můžu tím pádem dávat i někam jinam, kde pak vůbec tady tohle je. Prosím, ať to tam jde, prosím, ať se tam vleze. Ono se to tam nevleze, sakra. Tohle mě celkem ale štve, protože mě úplně jasný, jak tady tohle. Počkat, tak aspoň takhle, OK. Úplně, aspoň takový jeden minimální, který tady máme, určitě to jednou využijeme. Jsem si hodně tímhle jistý. Takže teď jsme připraveni, už to dále nebudu jakýmkoliv způsobem upravovat. Jdeme do akce, uvidíme, co tady stane. Wow, dobře, možná to šlo trochu bokem. Wow! Sakra! Ježišmarja, podívejte na něj! Podívejte na toho podtypka! Já se nemůžu smít, abych se na něj zpadl, když oni ještě propíknou! Ne, přestaňte! Tohle je hrozný! Oh, dávám top score! Pozor! 10 000! Počkat, to je všechno? Ne, to mě nemůžete dělat! Tohle nemůže být ještě všechno! Vrať se zpátky, ty srabe! Běž zpátky do bitevního pole! Ty by na něj tady užírají tu roku! Hele jako, ale dali jsme skoro top score, počkat, takže jsme celkem blízko teďka. Ale proč tady tohle nefungovalo mimochodem, co se tady stalo špatně? On se nějak dostal z nějakého důvodu přes tady tuhle barikádu, kterou jsme mu tady postavili. Dobře. Možná, aby mi nebylo vůbec z cesty, tady tohle celé, víte, co uděláme? Možná by nebylo úplně z cesty, tím pádem tohle celé tak nějak posunout. Jop, s tím, že bychom dali aj sem nahoru, všude, ty Tesly. Úplně všude, protože máme ještě celkem dost velký budget na to. What? Protože tahle je postavena trochu níž a jo, sakra. Dobře, takže já to teďka zase upravím, hned se k vám vrátím. Tohle, já vím, tohle je hrozný, ale mě to strašně baví tady tyhle úpravy. Dobře, myslím si, že jsem to tady trošičku upravil, aby to víc sedělo. A oddělal jsem teleport, protože mám pocit, že tady stejně není potřeba, jakože vždycky stačí na tu levou stranu díky těmhle minigangám. A to je asi úplně, že jsem vám teďka chtěl sdělit. Jdeme do akce, já už to dále nebudu tady zdržovat. Doufám, že tady to hodíme nějaký top score. Oh, ne, ono to nefunguje. Počkat, jak to? Jak to? Jak to, že se to neodhodilo na levou stranu? Co pak se tady děje špatně?
Dobrá, no, takže ten teleport tady možná budeme muset nechat, ale sakra, kam mám narvat, tady není kam ten teleport dát. Dobrá, tady trošičku jsem to celé upravil, aby to víc fungovalo. Doufám, že tenkrát ho to stlačí, jako jsem dal 4 minigany na spodek, tak snad ho teďka stlačí na tu levou stranu a nebo pustíme se do těch překrásných piraní, který tady na něho čekají. Čekají, když můžu ukousnout kus jeho prdelky, prosím, až se to dostanu. Jo, funguje to, ježišmarja, ty lagy, ne, ne, je to krešné počítač. Wow, ono to jede, pojď, no tak, high score, dělej, ukažte mi high score. No tak tohle zvládnete, pojďte, zaberte ještě kousíček, už jste skoro u konce. Hej, my jsme ale fakt strašně blízko toho high score, to velmi nedělejte. My tam ti být takovej malý kus od toho high score, vidíte to? No tak, tak strašně málo a mohli jsme to dát. Máme tam dát víc kyseliny, nebo víc ohně, dáme tam ty lasery zase, ty lasery vypadaly jako celkem užitečná věc. Co jiného bychom tady mohli udělat jinak? Máme, já nevím, jak to, že jsme nedali highscore, sakra, pojďme dát highscore. Něco, že ty mejsky ho pořádně neodchytili, protože já jsem čekal, že mu to udělá trošičku větší damage, ale určitě ne, dobrá, tak jo, pojďme ještě jednou, možná tentokrát to bude lepší. Oh, teďka, tady tahle část, dokonalá, jdeme do toho, podívejte na to, jak se to úplně laguje, jak to ani nestíhá, počkat, tohle možná bude lepší, zasekne se, výbuchy, dobrý, wow, pojď, ještě rozmasakruj ho pořádně, napíchni ho. Co pak se tady děje? Proč ten Borezo nechce napíchnout? Vidíte ho? O, ta jeho hlava, ona je úplně někde jinde teďka. Díváte se na ní. Ježíš, to je hrozný. A stále to nestačilo. Stále, to je stačilo. Myslím si, že trochu víc ohýnku by potřeboval, že jo? Co je na to? Myslíte, že trochu víc ohýnku by mu prospělo? Já mám pocit, že potřebuje trochu víc ohýnku. A ještě nějakou tu ice guardu sem dáme, protože ta minule fungovala celkem dobře. Tak, ještě jednu sem. Super, tak jo, zkusíme to ještě jednou. Oh. Uděláme tady nějaký pilky, možná by to teoreticky mohlo být lepší, kdyby ho to tak trochu povezlo po těch krásných pilkách, aby mu to ukázalo, kdo je tady sakra pán. Tak pojď, pojď do toho, ukážím sakra, wowka. Dobře, já mám pocit, že tohle mu musí, sakra, jestli tady tohle nebude stačit. Jestli tady tohle, jak to, že tam ty lasery nic nedělají, teďka přijdou lasery, piradě a lasery, pojď, usmažte ho, ukažte mu, víc trochu laserů, ty piradě, jako tam užílej v té vodě ještě. Oh, teďka do toho Tesla, pojď! Ta Tesla moc neubral, že? Já jsem čekal, že udělá trochu víc. Co se tady sakra děje? Rybičky moje, pojďte dolů, pojďte ho trochu dolů ukázat mu tady, kdo sakra velí světu. Dělejte! Ok, zkusíme to trošičku jinak. Oh, wow, podívejte, jak ta sakra tady drží, to je super, o dobrá. Krásné otevření, wow! 7000! 7000! 8000, pojď! No tak prosím, Tom Score, dělej! Já tomu věnuju celý můj život, ukažte jim sakra, že tady můžeme vyhrát. Aktivujeme další část! No tak, už jsme ho skoro to, jo! Šurikany, aktivujeme jsme! A pojď, propíchejte ho pořádně, ukažte mu, kdo tady velí. Jo, to je voda! A to je všechno, ale no, jako to je všechno, sakra, máme Gravity Gunu, tohle nám bohatě stačí, tohle je super, konečně to máme tak, jako chceme. A ty piraně jako tady užírají, to je hrozný, tohle bychom neměli dělat. Ježíš, ta hra je tak strašně morbidní. Shurikeny a Gravity Gun se nám unlockla. Zkusíme obojí. Já vůbec nevím, co dělá co, takže zkusíme tady prostě plácnout obojí. Dáme sem jak Shurikeny, tak sem dáme i tu Gravity Gunu. Stojí 160, to není moc, že? Počkat, sakra. Máme peníze? Jo, máme, dobrý. Já jsem zaklul, že nemáme ještě peníze na Gravity Gunu. Nemáme moc peněz, že? Podle mě bych měl i začít plnit trochu ty questy. Já teďka se vůbec na ně nezaměřuju, já se to přiznávám. Já spíš se snažím teďka dát co největší damage, protože se mi teďka unlocklo tolik nových zbraní, že mám strašný zájem o to vyzkoušet úplně všechno. Každopádně, přidal jsem tady ještě jednu Teslu, trochu jsem tady upravil, aby to lépe tady krájelo a do toho tady máme spoustu nových záležitostí a zajímavostí. Takže jdeme do toho. Já už to dále. Dobrá. Takže ty pilky, to bude možná trochu problém. Ty pilky budeme muset tady přidělat. Hele, jsou tady potřeba ty vůbec ty pilky tady dole. Asi jo, že. Já nevím, co mám oddělat. Asi jednu ice gunu odděláme, protože ty pilky tady budou důležitější. Dobře, jedna věc, co bych určitě mohl udělat, je teďka přidělat ty pilky, sakra. Takhle to už musí na 100% fungovat, ještě dáme jednu pilku sem. Nemůžeme, jak to? No to stojí tolik? Ach jo. Dobře, vyplýtvali jsme úplně všechen svůj rozpočet, tak jdeme do toho. Wow! OK, dobře, mám pocit, že pilky asi zažily celkem dost. Mám pocit, že mu to asi stačí úplně, ježiš, ne, přestaňte s tím takhle házet. Ne, to je hrozný, co toho nemůžu dívat. Tohle je tak strašně nechutný, ale vůbec se dostal k té Gravity Gunně. To je škoda. Už zažil Gravity Gunu. Už zažil i Piraně. Co ještě chce zažít? Tak ještě něco.
propíkne toho. Ježiš, ta gravity gun je úplně geniální, ale jako tam drží na místě. Ale vůbec nic mu nedělá, to nevadí, to nevadí. Plasma gun! A dokud jsme naší gunu! Yes! Konečně se mi aspoň trošku daří. Další výbuch. Ježiš, ty máš hlavu mimochodem, kámo. Mám pocit, že jsi ztratil svoji hlavu a všechny končetiny. Nejsem si úplně jistý, jo. Někdo, necháme to tady ještě chuku. Ty piraní ho stále užíraj. Hele, kdybychom unlockli ještě tady tuhle zbraň, to by bylo super. Nevím, jestli se nám to povede, ale bylo by to fajn, kdybychom unlockli ještě jednu gunu. Prosím, ať unlockneme ještě jednu gunu. Prosím, ještě poslední gunu unlocknout. Jo, máme rakety! Počkej, my nepřestáváme. Ono to ještě se stále jede. Mně to přijde takový divný to tady nechávat dojíždět, ale zase na druhou stranu bylo by dobrý, kdybychom ještě, ještě kdybychom unlockli tohle. To už asi ne. OK, tak už jsme ukončili. Ale to nevadí. Dali jsme toho spousta, máme nový rekord, nový penízky. Každopádně tohle bude oficiálně ode mě dneska vše, takže jestli budete dívat, jak tady tohle dohraju, nebo jestli se vám tady tahle hra líbí, určitě můžete nechat palec, že budu to moc vážit. Ale ještě díky moc, že jste vydrželi až do úplného konce. A budu se rád opět těšit do vašeho videa. To je zatím show!